Čampoli 98 a Tlustá Mařena vás vítáme u Happy Wheels. Dneska tady mám speciální hosta, který bude hrát místo mě. Uvidíme, jak to bude lamit, protože to asi moc nehraje. Představ se. Elfako. Elfapko, ano. Je tady se mnou Elbobro. Dej si to podle ratingu, sice se to bude zase dlouho načítat, ale budou nejlepší. Rating. To je rychlá myš. WTF. Co to seká dneska? Co jsi s tím udělal? Nic jsem měl rychlomyš. Tak co? První? No, vem to od toho nejlepšího, tak Candy Ropes. To bude zajímavý. Play Candy now. Ropes, to budou Lana z... Play now! Nech to. Dej Zetko, pak Space a chyť se toho! Skytlos, taková reklama. Escape a Air. Zetko a rychle se chyť. Co jsi udělal? Mám tady, dal hodiny. Zetko. Víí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  Jsem se zase pustil. Na koule. Vypadá zajímavě. Ještě, to bude ještě zajímavý. Co jsi dělal? Jaj. Z a rychle space, drž. Hop. Jaj. Je těžký. Není. To je nějaký lehký levo. Že tě dorazí tvoje kolečko. Vlastně. Space se drží, ne? No, a musíš to držet. A když se nejdřív urveš nohy, tak to pak nedá. Lol, ty střeva. Teď. Dřív to musíš pustit. Až když je tady někde. On se drže hlavou, jaj. Jaj. To je těžký, zkus to, Kubo. Já to zkusím. To bude zajímavý, i když já jsem na takovém blbém místě na ovládání, ale zkusit to můžu. Uí. Mě to urvalo hlavou. To neplatí. Jsi to mohl dohrát i s urvanou hlavou. Nemohl. Nohou bych možná mohl. Uí. Moment, držím se. Co mám teď dělat? Moje noha! Drop now! Woo! Woo! Vidíš? Marsky na nás čekají. To je super. Tomu dám 5. Vidíš, jak to bylo lehký? Na druhý pokus jsem to dal. A na první pokus mi to samo od sebe urvalo hlavu, tak jsem za to nemohl. Taky tak by si dopadl na to samý si. Jaj, tady jsou sami chytací. To je level 2 asi. Musíš se držet, aby ses nerozflákal. Teď se šipkama hejbeš. Jo, aha, to se... Šipkama se různě do stran hejbeš. Ha. Co mi tady šlapete po trávníku? Tohle má být střední obtížnost a přitom si to proletěl líp než... Tohle má být hard, tohle je nejlehčí. A teď je to profesionál. Ty jenom padařej se děláš a samou od sebe toto. Jo! Co lepší než ty. Low. Jdeme na další. Epic Heart Donation. To je... To nic neděláš, tak... The demo. Ride It. V2. To bude zajímavý. Rozjeď to. OK. Tatínek a syn. Go, son! Go! Hej, kámo! Napadla mě boží hláška. Teď jsi šel do hajzlu, kámo. Ty záchody, lol. Já tady musím upravit mikrofon, že on se nám fakt už rozpadá, už je to s ním zlý. Já musím přijít na to nějak jako spravit. Ne, srdíčko. Ne. To se nemá stát, restartuj to. Jaj. Jeden. Bílý. To musíš, hele. Restartuj to. Co děláš? Vyhoď syna. Jo.
Více záchody a to je jediná možnost, jak přežít. LOL. Ale už ti páteř kouká z krku, takže... Oh, nice. Torzo. LOL. Jak pustím syna? Jak se podíval na syna? Cčkem asi. Jo. A ten se nedá ovládat, na ně se dá jenom koukat. Jak to, že za něj ovládal ten PewDiePie? Za něj ovládal? No. PewDiePie ovládá? No. Syna? No. To jde? No. Fakt? Tak já ani nevím jak teda. Tak jakoby s ním hýba... Musíš hýlí, postavit se na zadní kolo, víš? Teď to rozjeď a stav se na zadní, tak decentně. Abys přejel ty záchody. Ještě nikdy jiný neřek, postav se na zadní kolo, abys přejel ty záchody. Synek je pryč. LOL, jetpacky. Druhá část, Battle Run. Battle Run je těžkej. To dělal PewDiePie, já si pamatuju. Tady by mělo být nějaký extra speed, by mělo být. Čekej, já ti to dám ten mikrofon blíž k puse a abys do něj nemlátil. LOL, teď je ten záchod vyvez nahoru. Ten část záchodu, ta část záchodu jedna. Sorry, son. Tady Elbo bro je věrný fanoušek PewDiePie, dej další, dáme další. Já jsem dal deset. Aha. Čekaj, zkus to, sa? Já? Mhm. Tak uvidíme. Můžeš se pohybovat AVSD. No, nemůžeš. Škoda. Že AVSD je to lepší. Tak schválně. Ty tlačítka jsou tady hrozně malý. To je ale fakt debilní tohle. A toto ovládám svojí horší rukou. Ne! Damn. To se nedalo! Kašlem na to. Tohle je těžký. To ani nebudu hodnotit. To, že jsem to nezvládl. Dobře, všichni mi nadávají, že když to nezvládnu, dávám tomu nejhorší možný to hodnocení. Fajn. To je stop fake glitches, to už jsem hrál. Minecraft versus Roblox. Jo, nech to. To je kvíz. Nebo něco takovýho, volení. Longos Battle Run, jsme viděli, že ti nejde. Tobaskus, Harpoon Run, je to jedy něco pro tobyho. Harpoony musíš přejet, ty jsi usral. PewDiePie, Hacker, Chuck Norris, Tobaskus. Takový lagy. Dej pět. Pět hvězdiček. Low, a to se... Ale jak to mohl přežít? Bylo dobrý. Protože normálně by tam měl být i provazy jakoby vzadu. Aby to tě drželo, víš. To je pravda, tady nebyly provazy. Get in the box, dostaň se do krabice. Dej to bude vtipný. Uvnitř myší. Aha. Dostaň se dovnitř. LOL, to bude těžký tohle ještě. Chyce? Tohle půjde. On se nechytil, čurá vyrla. Nebuď prostej. To užívá na židli teďka. Dámy a pánové, a proto se nemáte houpat na židli, víte? To je vtipný. To byl chytrý nápad, starče. To je těžký levo. Musíš asi jít po hlavě. LOL, už tam jel. Musíš tam nějak dostat. Musíš tam dostat ty nohy a pak se pustit. LOL! Ne! Už to skoro bylo. Jaj, už vím na to aspoň. Uiii. Woo! LOL. Takhle, nahoru a pak takhle. Taková asi ne, čeče. Tak ještě jedno a pak dáme jiný. Pojď. Wow. Hej, teď seš tam dobře, teď bys to mohl dát. Nebo taky ne. Tak... Čekaj, zkus to teď ty kovo. Já? Jo. Já to nedám. Jo, lízej se. Tohle padne, tohle každý člověk, tohle umí, to je jasný. Hop. Chyť se podlahy, ne nohou, podlahy. Disco!
Dis kostiu! Skoro! Ještě jednou to zkusím. To je nějaký atlet, ne, ten děda? Nic se chytal. To se nedá. To je hrozný. Čekaj, tak to zkusím ještě. Ještě to zkus. To neplatí, jsem se nechytil. Židle tě do toho dostala, taky sejmy. Ona za to může. Za všechno může židle. LOL! Co to dělá? Dobře zabukovaný. Disco! Zohan disco. Dáme ještě jeden a pak skončíme asi. Tak tohle je poslední pokus a pak ještě jeden level a... Tyjo, ale to je dobrý atlet ten dědek, tyjo. LOL! Nohu až na nos. Už tam byl? Už tam seš? Ty vole! To je kastrace, dámy a pánové, tohle. Tak ještě jedno, vybereme si nějaký hodně dobrý. Vybereme si něco, ale... Don't move, assassin, zkusit. Don't move? Tak jo. Tak don't move, Dane. Jak to zkazíš. Oh. LOL, assassin! Jak je dáma? To je dobrý. A proč zrovna toho dětka jako assassina, proč ne třeba Indiana Jonese? Do chulí. To udělali dobře, to se k němu hodí, to bylo pěkný. Tak a teď nějaký move. Ninja training. Tak. Hraje se za tatínka se synem. Sword of Destiny. Co to děláš? Proč se skatapultnul? Čekej, ne. Proč se skatapultnul, slyšíš? Pavouk. Welcome to the special trusted ultra power ecological digital simulator for fighting ninja. LOL. Oui. Mezi nohama mu proklouz. Or for short, the stupid simulator. Píp. Co to? Naučíš se, jak být ninja. OK. Aha, zajímavý. Koukám, že ty neumíš být ninja. Ve skutečnosti možná, ale ve hře asi ne. Drž, mně se líbí starší ten drž zvuk. To je boží. Ne, já shiftem se katapultuje. Shiftem taky. Mě zajímá, jak se hýbe s tím synem. Shift něco, já už nevím. Počkej, toho musíš asi taky, počkej, jdi na syna, toho musíš asi taky katapultovat. A teď si hejvej. Tati, vlez v rozadku, tati! Tati, vlez v rozadku! Hop. Chytím se tátovo hlavy. To dám. Dobře, kašlu na to. Musíme to zkusit tady. To musíš dát. Tohle je super díl, teda Happy Wheels, to mě baví. Myslím, že takhle mě ještě nikdy Happy Wheels nebavilo a toho dokonce nehraju. Co to? Lota hlava. Zkusíme jiný díl. Ještě naposledy, poslední něco. Tak jo. Naked Lady Glass Challenge. Dejme Glass Challenge? Dej. To je zajímavý. Koho? Dej něco, co se dá, čím se dá dobře prorážit. Já bych dal tu motorku, tady toho chlapa. Jo, to je ono. Hello, darling. Musíš zvedat na zadní. To je nějaký lehký. Takhle se to dělá, jak se na ní namačkala úplně. Co to děláš? Backflip. Pozemní backflip. Lo, ten mozek je jí tady a on v klidu. A já budu líbat zem, kašlu na tebe. Čekaj, teď to zkusíme znovu. Krávo, země je lepší milenka než ty. Ty tě to nezabilo. Ty mohl ještě dát. Musíš se zvedat na zadní, než tam dojedeš. Ne. A teď se dá vrátit zpátky. No to, LOL. To bylo vtipný. Aha, už chápu. Dívej, nitro.
Ty tady máš nitro. A ti to nepotřebuješ dělat, já bych to dal i bez nitra. Dámy a pánové, už jsem měl někdy level, ve kterém je nitro. Nitro! Dámy a pánové, víte, co je to nitrogenium? Pokud ano, jste dost starý na to koukat se na tohle video, protože je tady spoustu násilí. A sexu, jak vidíme. Je vidět, že jsi velice něžný milenec. Přejedej hlavu, tě. Skákej, skákej. Jak? Nebo počkej, a to jsi měl prorazit tohle. Čekej. Lol. Hele. To je její ruka tam jenom. Jo, hele, dal jsem to. Nějak. Ještě jedeš? Tak to je borec. Nidro. Jenom to sklo si ho dává, ne? Wow. To je vtipný tohle. Domino! Tohle musíš přejet, tohle nesmíš rozbít. Jo, tam je, jo! Dámy a pánové, tímhle epic failem se s vámi loučíme. Já to ani nebudu hodnotit. Dík, že jste se dívali tady. Maruš se s vámi... Ano, to byla Maruš. Se s vámi taky loučí a nashledanou. Pojď pozdravit. Nazviděnou. Nazviděnou? Ano. Nazývání. Nazývání. Ona zrovna fakt otevřela posu. Lol.